Přátelé, před 50 lety se v Brně narodil malej kluk. Mamince, samozřejmě tatínkovi. Dali mu jméno Honza. Ten Honza si prožil takový zvláštní život a myslím si, že ho zvrtal v mnoha ohledech. Zase na druhé straně má kolem sebe báječné lidi. A ten Honza, to je moje maličkost. Tak zůstaňte s námi. Tak, v tomto okamžiku vždycky vítám svého prvního hosta. Dneska to bude malinko jiné, protože já bych vám měl vysvětlit vlastně, že to bude jiné. My nebudeme nic stříhat, my nebudeme nic retušovat, my to necháme plynout tak, jak to zkrátka je, ale jsou to nebezpečné vztahy trošku jinak, takové speciální. Víte, když se člověk narodí, tak přemýšlí o tom, jaké to je, když mu bude třeba 15, potom 18, možná 20. Ve 30 si říkáte, že jste mladí, že to je zkrátka úplně skvělý. Ve 40 přemýšlíte o tom, jaké to bude, až vám bude 50 a vlastně už říkáte, že nebudete stárnout. A až vám je 50, což je dnešní den, což jsem já, tak vlastně si řeknete, hele, až mi bude 70, bude to úplně v pohodě. Takže o tom všem bude samozřejmě to dnešní setkání a to bude trošku výjimečné, protože člověk chce mít u sebe lidi nejbližší, ty, které má rád, lidi, kteří jsou jeho součástí a je jedno, jestli jsou to přátelé, kteří sedí tady v publiku, jsou to kolegové, jsou to opravdu dobré duše pro mě, a nebo jestli jsou to rodinní příslušníci. Já si myslím, že začnu trošku po pořádku. Samozřejmě bych mohl začít u své maminky, tatínka, díky nimž jsem na tomto světě. Ale začnu u dětí, protože děti a součást toho mého současného života jsou pro mě nejdůležitější. Takže mi dovolte, přátelé, kolegové, diváci, abych přivítal nejmladší dceru. A tou je Veronika. Verunko, ahoj. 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 Čau. Čau. Pojď si sednout tady u nás. Víš co, já mám nápad, protože já tady dělám všechno vždycky trošku jako jinak. A chci, aby to nebylo taky jako svázaný. Mm-hmm. Půjdeš na moje místo a já na tvoje? Klidně. Pojď. Hele, to je hezký jako. Ten Mickey Mouse tady je takovou jako součástí, protože mi se líbí, ty to víš, jako že jsem dělal loutkový divadlo, když jsem byl malej, bylo to s mamkou, podotýkám. A důležitý je, že vlastně loutky a hračky, by to působí teďka infantilně, tak vlastně jsou naší součástí. Neprozrazuj, co máme v ložnici, prosím tě, neříkej to. Budu mlčet. Budeš mlčet. Ale řekni mi upřímně, co si myslíš o tom, že ti stárnou rodiče? Já si myslím, že mě rodiče nestárnou. No to je krásný, vy hlavně vypadáte furt skvěle a hlavně jsme si prostě na blízku. A to je takový krásný, on tebe, ježišmane, to je lichotka. Je potom těžký, že fakt časem jako to bude. No bude, bude, budeme stárnout. Ale stárne má i my. Tak. Tak jasně, hele, já vždycky říkávám s oblibou, že prostě my s maminkou nestárneme, ale máme hrozně starý jako no. Děti, jo? Protože jako 28 v tvým případě, a promiň, holčičkám se to jako nedělá, ale to je takový to, kdy vlastně už jsi na prahu vlastně toho života, kdy dětství je za tebou. Dospělost přede mnou. Tak, dospělost před tebou. Můžu prásknout takovou tu důležitou součást tvýho života? Můžeš. Já tady říkám takový tajemství, víš, já vždycky do těch lidí šiju. Tak jenom abyste věděli, tak tady to moje dítě se 2. září vdává. To je prostě úplně. Ale prostě on tady není. My tady nemáme nikoho z kluků. My tady nemáme vlastně ani tvýho Toma. My tady nemáme ani vlastně Míšu, který je od Lucky. Přes to všechno. Vy jste spolu strašně dlouho. Na svatbu to bude 12 let, no. To je neuvěřitelný. Hele, vdávat se po 12 letech a to mi teďka odpust. Teďka budu rejpavej. Jako, chce se vám do toho dobrovolně, anebo nám něco tajíte? Ne, jsem do toho dobrovolně, protože už prostě máme nějaké etapy za sebou. Mm-hmm. Přes schození, přes bydlení a prostě chtělo to jít dál. A jasně, takže ta svatba je taková součást. Takže svatba je součástí jako, a pak zase budeme pokračovat, že jo. Jakože bude mimino, jako třeba další, jako jo, další vnouče, další vnučka. Já si vždycky říkám, jestli prostě
v životě dětí, protože samozřejmě my si povídáme. Povídáme si o běžných věcech. Jsou věci, které člověka bolí, jsou věci, které člověka vyloženě trápí nějaký období, jsou věci radostní, to si nemusíme nalhávat. A vy jste si taky prožili vlastně ve svém životě spoustu věcí, ať už to bylo se mnou, ať už to bylo s babičkou a podobně, která už teďka na nás kouká z vrchu. Ten vztah, a to mě vždycky hrozně zajímá, který prochází tím vývojem. Ten náš? No, ten váš, jasně, ten váš. Tak mě by zajímalo, a to teďka jako musím, jaký to bylo, když poprvé si svýmu Tomovi řekla, že vlastně ten taťka, to je ten Honza Musil, a ten Honza Musil, který je na kluky, prosím tě. To už tak dávno, že už asi ani nevím. A tak ono už tím, že my se vlastně s tím známe z základky, tak tam to tak jako všichni věděli asi, takže na to byl tak nějak asi připravený. No. Fakt, jako neřešil to. Asi jsme to neřešili, on je taky takový tolerantní. Tak. To je pravda, je šikovný, talentovaný. Hele, a ještě taková věc, která je důležitá, to je tvoje tchýně budoucí, tvůj tchán, protože to je strašně důležitý. Jo. To já si tě ohlídám, aby na tebe byli hodní, protože tatínkové vždycky stojí prostě takový jako ochranáři, ať už teda před tím partnerem nebo před tou další rodinou. Jaká je tvoje tchýně? Oni jsou super. Dobrý, jako vzali tě? Neříkáš to teď jenom proto, jako, že jsi v televizi? Ne, my jsme si fakt sedli. Ono to vypadá totiž jako hrozná idylka jako v naší rodině. Víš, že my to máme všechno naskládaný prostě tady tím směrem, který je. My jsme si celkem brzo i potykali, prvně vlastně s maminkou, pak s tatínkem. My jsme vlastně se vydali, že já jsem tam navštěvovala, takže jsem přespávala u nich doma. Takže Počkej, to ani nevím. No, vidíš to. Jsem jako přespávala jako tajně, jako že jsi šla za kamarádkou a spala si u Toma. Jo, mamka to věděla. To a kde je tatínek, který to věděl? Tatínek, který bydlel v Praze vlastně. To jsem byla starší. To jsi byla starší. Takže jako, jo, myslím, že mě mají rádi. Počkej, co všechno nevíme, teďka znovu. Vy jste spolu začali chodit poměrně brzy, ono ti bylo vlastně nějakých 15, 16, tak nějak to vychází. No, vlastně po základní škole, no, začátkem vlastně střední školy. To je úplně neuvěřitelný, ale že jste spolu tak strašně dlouho. No, vydrželo nám to. Hele, ale musím říct jednu věc, což málo kdo ví, samozřejmě já úplně to nezjistí, a to je na Toma, protože Tom je takový velký sportovec a takový to, jak se tomu říká, tomu lítání na kole, prosím tě. Skáče na dirtech vlastně na BMXku na kole. Ježišmarja, to vůbec nevím, co teďka používáš za slova. Umíte dali, že ještě snowboard a všechno takové ty sporty, to ty umíš taky, to je fajn. To jsem vás malinko dohnal, ale jenom malinko. Ty jsi jednou zažila velký strach. Velký strach, když se Tomáš zranil. To je blbý, co? Jo, no. Nebreč! No. Jsi mě zaskočil. Já vím, že jsem tě zaskočil, já tady lidi zaskakuju. To bylo na kole, no. On si zapíchl řidítko do břicha, tak mě vlastně natrhlou slezinou. Jsi ještě běhal po Brně teda s natrženou slezinou, myslel si, že to nebude nic vážného, a nakonec skončil na týden vlastně na jipce. Vypadalo to, že mu to budou muset odebrat, ale nakonec to jako dopadlo všechno dobře. Zaklepejme. Jo. A dneska je to úplně super. Takže všechno je v pohodě, naštěstí. Když člověk zažívá strach, tak v tu chvíli se říká, že miluje. Bylo, myslím, nějak po dvou letech zhruba našeho vztahu. No. Jsme se i s rodičima zblížili vlastně. Jasně. Je to přesně to, kdy se člověk rozhoduje najednou, že prostě ten člověk, který ho má vedle sebe, tak je ten pravý a je to ta pravá láska. Jo. A ještě jedna taková osobní otázka. Kdy jste poprvé mluvili o svatbě? Jejda. No, jako už je to díl, ale my jsme věděli, že nechcem nikam jakoby spěchat, že nebyla ještě jakoby ta potřeba, že jsme neplánovali děti, spolu už jsme bydleli, věděli jsme, že se jako určitě chceme někdy vzít, ale nějak jako, určitě jsem zase s tím asi přišla první já. Holčičky se chtějí vdávat, jako jo. Ale je pravda, že už tom pak sám naznal, že už asi na čase mě o tu ruku požádat. Tak... A pak to bylo hrozně hezký. A teď, když se schlubila tím prstínkem, bylo to, ta radost jako všech rodičů, to je vždycky jako je ten bombonek. Prosím tě, ty jsi přijela z Brna, protože já to mám rozdělený tak, že Lucka vlastně je v Praze, ty jsi v Brně. To naše rodné město ty vůbec jako nechceš opustit. Ne. Jak to? Ne, mám tam kamarády, mám tam rodinu. Máš tam maminku. Mám tam maminku. Kdyby si odešla, tak maminka už se úplně zblázní. Ta by byla smutná. Ta by to brala těžce, no. Jak se slaví padesátiny v Brně? Co se vozí za dárky? Jako třeba promiň? Jako... My to vysíláme v den, kdy mám 50, jako jo? No, tak já mám pro tebe taky malý překvapení. Jakože překvápko? Jakože jsi by přivezla dárek? Přivezla jsem malý dáreček z Brna.
z Brna, úplně přímo tramvaj si mi, nebo šalinu si mi přivezla. Ne, to ne. Takový malý, myslím, že by ti to mohlo udělat radost. No, tak já jsem teda jako zvědav, přijde to tam a... No, sedíme tady s Tatkem, přejeme ti všechno nej, abys byl zdravý, aby se ti dařilo a abys tu 50. pořádně oslavil, protože pak budeme slavit a i v Brně. Tak, teda. No, tak si to budeme vracet, ty slzíčky. Tak to je hezký, protože když má člověk rodiče, který už jsou dospělejší a ví, že tu cestu do Prahy navíc na té naší D1 nezvládnou. Přesně tak, jak říkáš. Tak to je krásný. Tak to byla moje máma a můj táta. Tak to děkuji. No, nebezpečný vztahy jsou nebezpečnýma vztahama úplně ze vším všudy. Dobrý. Hele, v tom životě, v tom našem rodinném životě probíhá spousta takových věcí, které jsou, já tomu říkám sinusoidy, a jsou strašně důležitý. My jsme se o tom vlastně nikdy pořádně nebavili, ale jaký to je vlastně mít tátu, který svým způsobem žije úplně jiný život. A teďka to myslím s těma chlapama a vlastně na jedné straně maminka, na druhé straně ten tvůj život. Jako jak se na to díváš s odstupem času? Protože jako malá holka, když jsme jezdívali na všechny ty výlety a když jsme si žili ten svůj život, tak je to jiný jako v dospělosti už potom. Jo, tak je to jako... Je těžký, spíš mě tak jako mrzí, že se tak málo vídáme, no. A přitom ta doba je taková divná a pak to člověk dohání. Jste byli děti, tak jsme se vlastně viděli častěji, než teď, když jsme dospělí. Teda než vy, když jste dospělí. Než my jsme dospělí. Ale jsem každopádně jako za tebe, za všechny, za Kubíka, za naši rodinu hrozně ráda. Fakt jako myslím, že jsem si lepší rodinu nemohla být. Bacha, nebo budu strašně jakože namyšlený. Ne, to ne. To je hrozně hezký, to je fajn. Já jsem říkal, že součástí té naší rodiny, protože vždycky si každý říká, že prostě ten Honza Musil má štěstí a že všechno funguje tak, jak má. A protože jste dospělý holky, tak už se bavíme o věcech, které jsou normální. A vy víte, že jsme vám kdysi s maminkou tajili to, že se mnou to není úplně v pořádku zdravotně. Do toho babička, která nám umřela vlastně daleko, daleko dřív, než se stává běžně. A nemohla zažít spoustu jiných věcí, které jsou tvůj pohled na život. A to je vlastně taková hezká tečka. Co bys od života ty sama přála? Já bych si přála, aby jsme tady byli všichni tak, jak jsme tady spolu na pořád. Bylo by to úplně super. Já ti slíbím jednu věc, že životní koloběh samozřejmě nemůžeme nějakým způsobem změnit, ale ať se děje, co se děje, tak tady budu. Tak, mám tě rád. Já tím taky. Sedni se, vysadí. No, nebyla by to dobrá party, kdyby nebyla muzika. A já si myslím, že muzika je důležitou součástí. A já v té hudební branži mám strašnou spoustu kamarádů, přátel. Někteří jsou přímo v tom mým srdíčku a znám je vlastně strašně dlouho. Vím o nich všechno. A já vždycky říkám, že není důležitý se s někým vídat každý týden, ale vědět, že existuje. A já teďka připomenu jednoho kluka, kterýho jsem znal jako malýho. Já jsem dělal charitativní akce, kterých on se vlastně účastnil, poznal jsem jeho rodiče. Je to prostě báječný chlap, který dospěl. Dospěl, zadařilo se mu, šel si za svým snem, začal zpívat, má krásnou ženu, společně mají krásné dítě a to štěstí přenesl do svých písniček. A já jsem rád, že ho můžu přivítat, protože přichází Michael Foret. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, ty starý kamaráde v mladém věku. Všechno nejlepší. Ty jsi hrozně vyrostl, musím říct. Ale to je pravda. Já jsem zestál. Ty jsi nebylo moc vyšší, ale... Ne, to je pravda. Já už jsem zůstal a starý lidi... Já už byl od 13 jako docela vysoký, ale
ale je pravda, že je to dávno. A tak. Je to jako kdyby to bylo před 2 lety, hrozně jak to letí. Přišel jsi s mikrofonem, máš písničku? Mám písničku, kterou bych chtěl věnovat nejenom samozřejmě tobě, protože to je tvůj čas, slavíš ty 30. přece jenom. To je hezky, on je lichotní kamer. Ale je, ta písnička je vlastně jenom o dobrý náladě, o ničem jiném. No, to znamená, že vám všem, i doma, i vám tady v sále, bych tu dobrou náladu tou písní chtěl přenést, protože je to jen o té dobrý náladě. To je hezký. Michael Forat. Tak to byl Míša Forat. Hele, to je takový, jako když ten život, víš, zase, jak stárnou děti, stárnou přátelé, stárnou rodiče, stárneme my s maminkou. Dostáváme se dál v tom mým životě. Hele, kdybych měl jmenovat lidi, kteří jsou mi blízký, tak ono to dá za těch 50 let strašně velký řetěz. Na druhé straně vždycky vás někdo změní, ovlivní a člověk říká většinou, že už ne. A já jsem se naučil říkat pravý opak. Nikdy, musile, neříkej nikdy. Protože když jsem se rozešel se svojí poslední láskou, tak jsem si říkal, a to už mi bylo nějakých 46, že už na to kašlu, že mám děti, budu se těšit na vnoučata, že to bude všechno v tom životě hezký a budu si užívat toho svýho klidu, domečku, zvířat a samozřejmě rodiny kolem sebe. Ono se potom stane ale něco úplně jiného, že se potkáte s klukem, který vám pomůže právě s těma pejskama, pomůže vám ze zahradou, pomůže vám s hlídáním těch zvířátek a nakonec zjistíte, že když jste v Londýně, že prostě přijde střih v hlavě a vy zjistíte, že toho člověka milujete. Potom se stane, že mu řeknete své ano, že si ho vezmete. Přichází můj manžel Jakub.
pojď sem. Ahoj manžel, jak mi to říkáme. Sedni. Můžu se posadit. Ano, sedni si. Kuba, jenom abyste věděli, je součástí našeho týmu a usazuje takhle běžně hosty. Teďka sedíš jako host. Ty víš sám, že Mickey Mouse není náhoda. Není. Co je Mickey Mouse v naší rodině, promiň? Člen rodiny. Člen rodiny. Tady toho jsem dostal od svých kolegů, takže doplní naši sbírku triček těch, kteří se mnou spí v posteli. Teďka to zní hrozně hloupě, ale prostě je to tak. Je, no. Hele, já jsem ti tady teďka veřejně vlastně vyznal lásku. Ano. Řekl jsem ti svoje ano, takže to je docela fajn. Jako já být tebou, tak si toho považuji, že jsem si tě vzal. Aha. Já myslím, že to budeš spíš považovat ty, že jsem si tě vzal, ale... Já jsem to dal jako takovou malou přesměčku, ale prosím tě, já teďka budu upřímný. Mně se spousta lidí ptá, vlastně, kdo si koho jakože požádal o tu ruku a tak, jak to bylo. Můžu to uvíct na pravou míru? No, můžeš. Ty to řekneš potom ze svého pohledu, protože většinou starší lidé si to upravují tak, aby jim to vyhovovalo. Jo? Takže kdyby náhodou Kuba řekl potom svůj názor, tak já budu dělat jako, že jo, že má pravdu. My jsme se samozřejmě, když jsme se seznámili a když to všechno začalo fungovat a když jsme spěli do toho vztahu v tom smyslu, jako že spolu budeme na dosmrti, což moje smrt bude podstatně dřív než jeho samozřejmě, tak... Já jsem si říkal, jakože teda se budeme bavit i o té svatbě, to jsme si říkali, a jaký by to bylo, kdyby náhodou. A já jsem do toho úplně moc nechtěl, protože prostě jsem měl za sebou svatbu se ženou, s mužem, s hodou okolností, taky Jakubem, tenkrát, ano. Který je naší součástí doteď. Ano. Jsou to přátelé i s jeho Norbertem. No a potom tady ten Kubíček. A my jsme byli jednou na představení a Ivana Chýlková vlastně žádala svého partnera tenkrát nějakýho jakože o ruku tím stylem, že si... Nebudu to ukazovat. Že si lehla na zem. Nebudeš to ukazovat. Já. Ona si prostě takhle, hele, fakt, jako takhle si prostě lehla na zem. Bokem. Tak. A teď jako říkala, vezmeš si mě jakože za ženu a takhle to nějak dělala, jako jo. No a tady v té situaci jsem říkal Kubovi, no až mě takhle jednou požádáš o ruku, tak si tě vezmu. To je pointa. Uběhl nějaký čas, my jsme ráno, protože chodíváme cvičit ráno, tak bylo asi 6 hodin půl sedmí, jsme přijeli do našeho fitka, tam je výtah dole, v těch garážích. Pod kamerama. A pod kamerama, podotýkám, jsou tam kamery. A Kuba říká, jako vezmeš si mě, jen tak z ničeho prostě říká, a vezmeš si mě teda, jako chápete, v půl sedmí ráno ve všední den. A já říkám, no tak víš, jak jsme se domluvili, on si leh před ten výtah, pod ty kamery, začal dělat tady ty hodiny a říká, takže si mě vezmeš. A na to konto už nemůžete říct nic jiného, než jo. No a za 7 měsíců byla svatba. Byla svatba, my jsme tenkrát chtěli udělat malou svatbu, díky tady této dceři, druhé dceři, mé bývalé ženě jsme museli udělat velkou svatbu pro všechny příbuzní, protože holky chtěly být tatínkovi na svatbě a potažmo dvěma dědečkům teda. No, už tenkrát to takhle bylo. To Kubo, věděl jsi, že budeš trávit život se starým chlapem? Ty nejsi starý. Prostě to je alibi teďka. Ne, 50. Ale by to bylo, kdybys to říkal ty. Ne, počkej, ale mě je 50 dneska a tobě při vší úctě jako ještě nebylo 30. Ano. No většinou mi to říká, že už je 30. No to říkám před ostatníma lidma, dneska musím říkat pravdu. Protože vždycky je to tak, že na Facebooku naši diváci by mi psali, hele, my jsme si ho vygooglili a prostě ono mu ještě není 30 a musel zase kecá, jako, že ho dělá staršího. Jaký to je za starým chlapem v životě? No ty nejsi starý chlap. Jako, Já si myslím, že tím, že jsme se vzali, tak nějaký věkový rozdíl jsme museli smazat. Jako, že se to dorovnalo. Že ty jsi dospělejší a já prdlejší. No, jo, právě. Si spíš myslím, že jsem ten starší několikrát v tom vztahu než ty. Ostatně lidi, kteří tě znají, tak vědí. Počkejte, mě skoro nikdo nezná. Teda jako, a tak jako, tady, že jo. Já vím, tady mě znají právě úplně všichni a já se na ně nedívám, protože by tě dali za pravdu. Jako, všichni kejvou hlavou. Já to nevěděl, já to vůbec nevidím. Já prostě nejsem prdlej, já jsem jenom praštěnej trošičku a ten Mickey Mouse je to zase jako důkazem. Takhle to je. Co na to říkala tvoje maminka a tatínek na Slovensku? Na tebe? Mhm. Pravdu. No asi nic, ale tak jako, my jsme, na to jsme vlastně oznámili rovnou svatbu. To je pravda, ano, to jsem viděl poprvé na svatbě. To bylo tak, no byla, ano, vy jste se vlastně viděli na poprvé svatbě. Poprvé na svatbě, kdežto maminku svojí tchyni jsem viděl podstatně dřív a viděl jsem, že umí pec, vařit a tak dále, jako, to bylo dobrý. Já vám musím prásnout na Jakuba, to málo kdo ví, protože on mluví bezvadně česky, ale on je z Košic.
On je prostě Slovák jako poleno. A to není pravda. No, je to pravda, jsi prostě Slovák jako poleno. V Čechách zase nejseš tak moc dlouho a já jsem tě vlastně vysvobodil ze spárů tvého bratra, tvé švagrové a tvých dvou synovců, u kterých jsi bydlel. To nebyly spáry. Ne, já to myslím ironicky, protože jako u nás doma je ti dobře, ne? No jasně. Tak. A musím Kubu pochválit, my teďka zrovna rekonstruujeme všechno, co se doma rekonstruovat dá, protože když se vám narodí vnouče, tak musíte některé věci upravit, protože pak přijde druhý vnouče, třetí vnouče a potřebujete se tam vejít. Počkej, ale to si neříkal, že my to předěláváme kvůli dětem. My to předěláváme kvůli dětem. Já myslím, že se ti blbě sedí u barového židla, jako na barový. Neříkal. Pravda, mě tam bolí záda. Prostě my jsme měli dvě barové židličky, seděli jsme u toho pultíku a tam jsme snídali a večeřili a tak a mě prostě bolí záda. Když sedím jako a mám počítač na klíně a sedím na sedačce a stoleček je prostě takovej, no tak už mě zase bolí záda. Tak jsem říkal, Kubičku, musím všechno předělat, aby jsme měli stůl. A ty jsi řekl, hele, mě se tady blbě sedí, musíme si koupit nový stůl. A najednou člověk přišel do obýváku z kuchyni a zjistil, že tam nejsou židle, stůl, linka a dělá se tam nová podlaha. Všechno se dělá. Všechno jsme prostě začali nějakým způsobem předělávat, aby moje stáří bylo prostě bezvadný a v klidu, jako jo, to jsem vám chtěl říct. Hele, promiň, jako jsi manžel. Ano. Zase řeknu, v den, kdy to vysíláme, tak mám 50. To my budeme slavit jako rodině. To bude takový hezký. Diváci se budou dívat zase jenom tady na ten pořad, co dostanu. No. Teda jestli něco jako dostanu nějaký dárek od tebe, jako teď nemyslím teďka tady v televizi, já myslím všeobecně, jako dostanu dárek toho 24. Asi jo. Fakt, byl jsem hodnej. Jo, asi jo, jako něco. Můžu říct takový najde. To moje pravidlo, který mám? No, klidně jim to řekni, ať všichni vědí, že jo, a že taky se pochlub s minulým rokem. Tak, já vám to řeknu teda doslova do písmene, jak to je. 24. června já mám narozeniny vždycky, což je logický, ale v ten den mám taky svůj svátek. Chápete, že to je všechno špatně, jako jo? Chápete to? Tím pádem chci vždycky, a ještě vám řeknu jednu přesmičku, přesně za půl roku jsou Vánoce, takže čekat půl roku na Vánoce na další dárek je nesmysl. Takže já to mám tak, že jeden dárek k svátku, jeden k narozeninám a jeden, aby mi nebylo líto, že to mám v jeden den. Počkej, proč teda to číslo minulý rok? A minule jsem říkal Kubičko, i když mi bylo 49 a připočetl jsem k tomu ty tři dny, jako teda ten svátek narozeniny a aby mi to nebylo líto, tak jsem řekl, že chci 52 dárků. A já jsem dostal 52 dárků. To musím říct, že byly narozeniny úplně bombastický, jakože to bylo krásný. A proto se ptám, jestli jsi mi něco nepřinesl třeba. Ne. Já jsem ti nic nepřinesl, ale víš, dneska, když je to takový slavnostní a všichni ti nosí dárky a ty to nemáš rád, takže můj dárek dostaneš až 24. Takovej ten jakože... Oficiální. Jo, oficiální. Mm-hmm. Ale jakoby tak se všema jako kolem a tak. Vy jste udělali zase nějaké... Ty udělali malé překvapení. Fakt, jo. Jaký? Říkají někdo přijde? Musíš se podívat. Kam? Tam? Za sebe. A ježiš, maminka, tatínek, tak jdu koukat. Milý Honzíku, oba tě moc zdravíme a protože tě čeká důležitá chvíle ve tvém životě, kdy se definitivně proměníš z kluka v dospěláka, tak ti přejeme, abys to hlavně ustál a potom všechno nejlepší. Tak a protože víme, že miluješ Haničku Zagorovou tak jako my, tak jsme jí zavolali. A prosím tě, máme ti vyřídit hodně zdraví. Máme ti vyřídit, že ti přeje hodně štěstí a to nejdůležitější. To je... Nebo víš co, co bychom povídali? A ti to řekne sama. Haničko, řekni něco o Slavenci. Ahoj, se mápko. Mám tomu rozumět, že už nebudeš ten 20letý kluk, kterého jsem potkala před mnoha a mnoha lety, ale budeš, protože tím ty zůstaneš na pořád. Milý Honzo, já ti přeju všechno nejlepší k narozeninám. Samozřejmě asi hrozně zdravý. Ať se ti daří, na co šáhneš. A hlavně, ať zůstaneš pořád dál. Jeden z těch nejmilejších lidí, které v životě znám. Všechno nejlepší. Mám tě moc ráda.
Ahoj, lásko. Přeji ti všechny nejlepší k tým narozeninám, okrouhlým, hodně zdraví, abys byl v životě šťastný a aby ti nikdy nemyslel úsměv z tváře. Miluji tě. Pusy. Milý Honzíku, ke tvým nádherným kulatým narozeninám ti přeju hodně zdraví, štěstí, lásky, aby se ti dál v životě dařilo tak, jak se ti daří doteď. A samozřejmě, aby se dařilo i tvému pořadu, kterém jsi naprosto, naprosto jedinečný. A mimochodem, zdravím tě z farmy. Měj se hezky. Ahoj. Tak Honzo, všechno nejlepší k tomu tvýmu významnému jubileu. A spolehni se, mrkve bude dost. Tak co, byl jsem dobrý? No, děkujem, my se vám ozveme. Honziku, zdravíme tě z ležiště. Chceme ti popřát všechno nejlepší a hodně zdravíčka, kamaráde náš. A já ti chci říct, že jsem nikdy za celou svoji profesní éru neměla tak dobrýho, kvalitního šéfa. Mám tě strašně ráda a jsem ráda, že jsme přátelé. Všechno nejlepší. Máme tě rádi, čau. Honzi, vše nejlepší k tvým kulatým narozeninám. Hlavně hodně zdraví a štěstí. To ostatní, to už přijde samo. Neba. Milý Honzo, všechno nejlepší k narozeninám. Dana. Hodně štěstí, zdraví, ať ti život baví, kamarády i lásku máš, diváky k obrazovkám přilákáš, k nebezpečným vztahům blízko máš, krásně o sebe i dbáš, za náš pořád ti chcem radost udělat a zlepšovák zpětky ti darovat. Však nejlepší! Takhle krásně jsme to dobili. Jo! To nejlepší, hodně štěstí, zdraví, všechno máš, nás máš, měj se hezky, Honzíku. Všechno nejlepší, Honzo, hodně zdraví, čau. Hele, jedničku 50, to se dalo čekat, mě to taky čeká. Hele, zdáme se už 100 let. No, nedá se nic dělat. Kup si něco na sebe, mě zdraví. Ahoj Honzo, přeju tě k tvým 50. narozeninám, ať pořád vysíláš jenom pozitivní energii, hodně zdraví a měj se krásně. Milý Honzo, přeju ti do tvé třetí 25, ať se na 25 pořád cítíš, ať jsi veselý, spokojený, šťastný a úspěšný. A ať se daří samozřejmě i nebezpečným vztahům. Všechno nejlepší. Přeju do té další 50, to naše herecký zlomte vás. Váš Honza Fischer. Milí Honzíku, za hadry pudry a že nás je mnohem víc a jenom v našem zastoupení ti všechno nejlepší. Hodně lásky, štěstí, zdraví a dobré lidi kolem. Ahoj. A další 50. Tak Honzíku, já tě zdravím. Velmi příjemné natáčení naší milované Barbary. Máme rekord časový, skončili jsme velmi brzy, tak jsme moc rádi. Já celou dobu přemýšlím, co bych ti tak popřála. Tak samozřejmě hlavně zdraví, to je to nejdůležitější. Pak, když jsi dosáhl tohoto čísla, je to jenom číslo, takže když jsi dosáhl tohoto čísla, tak ti přeji, aby si od této chvíle se cítil každým dnem mladší, svěžejší, nejen fyzicky, ale i myslí, duševně, aby si měl ve svém životě pouze lidi, kteří ti dělají radost, aby tvá práce pro tebe byla radost, aby tě těšilo, na co se podíváš, aby se ti dařilo, na co sáhneš. Přeji všechno nejlepší a posílám ti obrovskou, ale obrovskou pusu. Milý Honzíku, i já bych ti chtěla popřát všechno nejlepší k narozeninám. Hlavně hodně zdraví, štěstí, lásky a vše, ať se ti splní podle toho, jak sám si přeješ. Milý Honzo, přeji ti k tvým neuvěřitelným kulatým narozeninám hodně štěstí, ať jsi zdravý, spokojený a ať tě tví diváci mají rádi tak, jako dosud.
Milý Honziku, jsi jeden z mých nejbližších kolegů a lidí, z kterých si tady nejvíce vážím. Myslím tady u nás televizi Barrandov. Přeji ti k tvým narozeninám zdraví, štěstí v soukromém životě i tady mezi námi, ať se mezi námi cítíš dobře. Ať se ti v životě daří, ať máš úspěchy s námi i v soukromí a ať nám to spolu ještě dlouho klape. Děkuju všem, někteří jsou tady osobně, někteří se teďka budou dívat, někteří se budou dívat ze záznamu. Krásný dárek. Já už jsem to říkal jednou, součástí každý party by měly být i hudební věci, aby se dalo tancovat, přemýšlet, nadechnout, aby se člověk zamyslel. A já jsem vždycky říkával tu věc, že v životě a v životě písníček je to o tom, že člověk se zaciklí do nějakého příběhu, který je strašně důležitý a nachází tam i kousek sebe. Proto jsem pozval dalšího hosta, holku, kterou mám strašně rád, protože když zaspívá, tak prostě ten hlas je úplně geniální. A já si myslím, když na nás všechny přenese tu energii, bude to to nejlepší. Leona Šenková. Leonko, ahoj. Já jsem rád, že jsi tady. Já jsem taky ráda, že jsem tady. Tady už spoustu lidí ti řeklo moc krásných věcí. A už si všechno slyšel, takže já to můžu jenom 100% potvrdit a doufám, že ještě dalších 50 let, až mě bude těch 70, že se budu koukat na nebezpečný vztahy. No, tak to mi teda přeješ. A já budu strašně rád, když samozřejmě teďka zaspíváš, protože zpěvačka musí zpívat, je to tak? Tak ona dělá spoustu jiných věcí. Fakt? Ale jako umíš vařit? No, prej, že moc ne, ale snažím se. To nevadí, tak to, jakože by to nebylo. Ale myslím, že by ses u nás najet. Bezvadný, tak se těším. A děkuju. Děkuji za lásku, která mne utrápila. Děkuji za sliby, kterým si nedostal. Já celou věčnost hledám odpověď na otázku, jakou má pro mne barvu, je černá nebo bílá. Má lásko, už jsou to celá staletí, co byl si moje spása i moje prokletí. Všechno končí, kde všechno začíná, kde člověk nehledá, kde život usíná. Cestu pod noční oblohou. Má slova neslyšíš, jsou těžká jako kámen. Mrtví tě lásko cítit nemohou. Má lásko, už jsou to celá staletí. Ty věčná zůstáváš, když naše duše odletí. Bez tebe v zemi jako růže uvadá.
chybíš mi strašně moc, když slunce zapadá. Bez tebe v zemi jako růže uvadá. To byla Leona Šenková. Mě vždycky některé písničky rozbrečí. Normálně fakt já to tak mám, jakože vlastně od mlada. Nechci říct úplně od malinka. Já se vžiju do těch textů a Kuba navíc je svědkem toho, že když se dotočí nebezpečný vztahy, tak mě to někdy dostane a rozseká úplně ze vším všudy, protože spousta lidí si myslí, že to je všechno takový to jakože falze a že to je nachystaný a málo kdo vlastně... Kolikrát brečíme úplně všichni. Tak. Málo kdo ví, že brečí celý štáb, že brečí kameramani a že lidé, kteří tady říkají své příběhy, tak jsou to ty skutečné příběhy a samozřejmě někdy se to musí dobrat herci, protože ne každý člověk půjde z kůží na trh a bude říkat, že je špatný, protože každý se děláme vždycky hezčím. Je to tak, že v tom reálném světě to funguje tak jako v těch nebezpečných stazích, že lidi se opravdu hádají, že ti nejbližší kolikrát podrazí, že jsou lidi tví vrstevníci, kteří jsou v životě smutní, že jsou šťastní a podobně? Určitě tak. Jako v mém okolí naštěstí je toho méně třeba jako fakt, ale... Ale je to. Je to, bohužel. Je to. I když prostě jsou to vztahy, no. Ty na jedné straně, to já jsem neříkal, tak vlastně si vystudovala speciální pedagogiku. Setkáváš se s dětmi, který potřebují úplně jiný přístup. Jaký to je vlastně přijít ráno do práce, vědět, že tam máš spoustu těch ratolestí a navíc na druhé straně za každým z nich je nějaký příběh z těch dětí. Jaký je to pocit? Pocit je krásný, ty děti jako fakt vám dělají radost, oni se na vás těší, takže je to takový pozitivní, chodím fakt do práce hrozně ráda. Ale občas tam člověk setká jak buď vztahy s rodičema, nebo prostě ty děti taky něco trápí, že jo? Tak to člověk musí trošku řešit nebo jim vysvětlit různé věci. Jasně. Přesto všechno jednou budeš mít svoje děti? Necháš jim volnost, jakou si dostávala ty? Určitě v rámci mezí ano. To bylo hrozně hezký. Myslíš si, že já s maminkou jsme ti nechávali volnost v rámci mezí? Ne, nechali jste mi určitě hodně volnosti, ale je to o té toleranci a o tom respektování toho druhého. Jasně, že když jsme důvěra. Si prostě něco řekli, tak jsem se to snažila dodržet. Jasně, že to vždycky platilo. Nebo jsme se prostě domluvili. Jak to bude? Nějaký. Jasně, jasně. No, tak nejvíc volnosti v naší rodině teďka mají Jakub, naši pejsci. Že? No. Manžel? Takhle to je, ale zase na Kubu musím říct, že umí uklízet, umí žehlit, umí prát, umí se starat o pejsky, umí dokonce se starat už o zahradu. Dokonce je to první chlap v mým životě, který může zalívat kytky v domácnosti, protože nepřeleje. Tak, protože já tam většině nejsem, což je důkazem toho, a to mi dají zapravdu určitě mý kolegové, ať už je to Markétka, která je tamhle nahoře, krásná moje kolegyně, paní ředitelka, že jo, přes program. Nebo na druhé straně, když to zase vezmu přes mý kolegy, kteří se mnou soucítí, ať už je to jedna Pavlínka, druhá Pavlínka, zase Michal, Simonka, která tamhle vzadu je teda za ty hadry, jako naříkala, kluci, kteří jsou samozřejmě za ty make-upy a tak dále. Faninka je tam za make-upy. Ta se stará dokonce i o našeho pana generálního. Lucka, která je mladá, má to ještě v tom životě takový rozevlátý. A nepotřebuje Faninku. To je zase pak. Tak teďka právě v návaznosti na tu Lucku, tak přijde další Lucka. Přijde další Lucka, která je součástí mýho života a narodila se jako první do té naší rodiny, co se říká, vlastně první dítě, který přichází, vnáší do manželství zodpovědnost. A moje starší dcera Lucie je tady. Lucka. Ahoj. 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 Ahoj.
Jestliže Verča je tak trošku exhibicionista, tak ty seš úplně, ale úplně introvert a pro tebe je trápení jakýkoliv natáčení, focení a všechno to, co je. Zase na druhé straně, to vám musím prásnout, Luzka je vlastně umělecký člověk, jo? Protože byť jsem vyjmenoval všechny tady ty superlativy, Veronika je racionální, ta se věnuje dětem, speciální pedagogice, Luzka vždycky kreslila, vyšívala, dělala různé věci, potom začala plácat prostě z nějaký hlíny a takový. No nakonec to vystudovala a dneska ty navíc ještě výborně fotíš, jako jo. Což je další objev pro mě, protože já jsem si vždycky říkal, tatínek frajeři dělá ty dobrý selfiečka a tak. A nakonec zjistí, že dcera mu pošle selfiečko, který vlastně byla blbá fotka, najednou je to prostě hrozně hezká fotka. A navíc přinesla do rodiny první vnouče. Je to tak, no. Je to první vnoučku. První vnučku. Musím vám říct jednu historku našeho života. Představte si, že tlačíte svoje děti, hele, už jste holky starý, trošku už by to chtělo jako popohnat, jako měli byste se buď vdát, nebo teda rodit. To jsem zkrátil. A oni vždycky, tati, vlastně ještě je čas, protože dneska se rodí v 35 a tak já jsem se vyděsil, že už mi bude třeba jako přes 50, 60, budu mít vnouče. Takže nic. Takže jsem byl takový jako z toho už takový jako nerozladěný, ale prostě nebylo mi to úplně jedno. No bál se, jestli a bude vůbec to vnouče nějaký. No tak a to je druhá věc, protože dneska mladí jsou takový, jako že většinou nechtějí ani rodit. Jako jo. Tak to už byla pro mě úplně katastrofa. A my máme rodinný seance, jako jsou různý narozeniny a tak dál, pak se vídáme vždycky jako jednou za měsíc třeba, takže se sejdeme, ať už jedna část nebo všichni dohromady. A máme Vánoce, my milujeme Vánoce, tam se scházíme všichni společně a dáváme si, vždycky si řekneme, jako, že si dáme 3-4 dárky a my pak nakupujeme blbosti, aby těch dárečků byla strašná spousta. A z vánočního stromečku, promiň, že ti skáču do řeči, 2 hodiny. No, nebo taky 3 a 4. A my máme zvyk, a to je fakt jako od malinka, kdy byly holky malí, my si dáváme přáníčka na Vánoce. Takový ty, že prostě já napíšu všem holkám, mamince, tobě, Veronice, holky zase nám a tak dále. Takže to není vůbec nic výjimečného. A ty dárky jsou tak, že ty dárky majetný, jako takový ty si rozdáváme hned a přáníčka většinou necháváme nakonec. No tak jsme si dali přáníčka, teď jsme si to tak jako rozdávali a všechno. Bylo to všechno fajn. Nic jsme na ní nepoznali. My jsme rozdělali přáníčko s hodou okolností, tak jak si dáváme pozor, aby jsme vytáhli jedno, přečetli, pak druhý vytáhl druhý a přečetli. My s mojí ženou jsme si vytáhli přáníčko tak, že jsme to otevřeli zaráz a vytáhli a byl tam ultrazvuk. A v tu chvíli jsme nebyli schopni slova, my jsme začali hrozně brečet tenkrát, oba dva, vlastně s mámou. Věděli jsme, že jsme babička a dědeček, už jsme se jenom modlili, aby to dobře dopadlo, ale co je podstata? Nám vlastně v tu chvíli teprve došlo, že Lucka přestala pít víno, který měla ráda, ale dlouho předem. A její vlastně partner taky. Ale to bylo jenom proto, aby drželi basu, aby vypadali jako, že prej dobře. Že po tom alkoholu přece jenom jako člověk vypadá trošku jinak. Vlastně, taková očista tak, těla, taková, jakoby, ano, a protože to v rodině drželi my, všichni. My to držíme všichni, ty očisty, tak oni se k tomu prostě přidali a my jsme to nebrali vůbec jako nic výjimečného. No tak důsledek byl takový, že nám to tajili vlastně 4 měsíce skoro. Čtyři měsíce dokázali vydržet do Vánoc, než nám dají tu obálku s tím ultrazvukem. No a od té doby se to odvíjelo a samozřejmě potom 14. června se narodila Sára. Tak to je, myslím si, úplně takový to nejhezčí. A to bylo překvapení, že přítel vlastně telefonoval. Tak, že ano. Vlastně máma, babička a táta je dědeček. Tak, přesně tak. A to bylo v noci. A to je druhá historka, která se k tobě váže. Představte si, že pak už čekáte, že to miminko někdy přijde. Máte zapnutý ten mobil pořád i ve dne v noci. A já teda 14. června večer, to si pamatuju jako doteď, o 6:30 večer volám Luce, je všechno v pořádku, Lucka říká všechno v pořádku. Já říkám, Lucinko, jsem hrozně utáhnej z práce a já říkám, můžu dneska vypnout mobil jako zvonění, jo, jako aby to bylo potichu. A Lucka říká, tati, určitě dneska nebudu rodit. Prostě úplně normální. Já v 10 ulehl, spal jsem jako špalek, Kuba usnul taky. A najednou takový jako vrnění. A Kuba měl zapnutý vlastně vibrace na telefonu. Tak to zvednul a říká, volá ti Iveta. A já říkám, ježišmarja, Iveta přišla pozdě v noci z práce, to je moje žena bývalá. Tak to zvedl a teď, ty si klidně spíš a už jsi dědeček, jako jo, do toho telefonu. A já jsem teda vzal svůj telefon a viděl jsem, že mám 37 zmeškaných hovorů od tvýho muže. Od mý bývalý ženy, teda to bylo jenom 7 hovorů, no tak a nic. A my jsme začali ten večer pít, nebudu říkat, co všechno jsme vypili, protože tak, jak máme doma vždycky nachlazený víno, sekt,
a nějakýho toho tvrdýho panáka. My jsme doma neměli nic, jenom zbytky. A vlastně v tu chvíli to bylo tak, že jsme začali teplým vínem, přes zbytek šampusu, pivo, měli jsme tam nějakou medovinu, měli jsme tam slivovici. Bylo to strašné. Já to říkám do televize vlastně celý vás. A takhle to jako vypadalo, takhle jsme zapili Sáru. No. A strašný bylo, že já jsem pak druhý den pracoval, neptejte se jak. Tak, to je story, jo. Sára. To je story. Ale story tvůj život. Hele, ty jsi vlastně moje jakože a maminčino starší dítě, to znamená, že u Verunky, když jsem říkal, jako, že jí bude 28, tak to by teda jako za chviličku bude 32. Bude, no. Protože ty jsi rak. Já slavím 24. Já 30. Připadáš si dospělá? Tak jak v čem, jak kdy, no. Já jsem nechtěl říct stará, jako víš, ale víš to, že mám starý dítě a druhý dítě. No. Tak je to tak. Je to tak. Ale věk je jenom číslo. To je pravda, to se takhle říkává. Prosím tě, když jsi byla malá holčička, byla jsi někdy naštvaná na tatínka, říkej mi pravdu. Nebyla. Fakt jako ne? Ne. Jako. Hle, to zase jako... Tatínek je důsledný a musí prostě se poslouchat. Hmm. No a teď se dostáváme k tomu, co říkala Verunka, co tak malinko naznačila. Jsem byl vlastně, jako když se dívám s ohledem, a já už jsem to několikrát řekl, já jsem byl takový přísný tatínek, že jo? Ano. Já totiž vždycky, když jsme se na něčem domluvili, tak to muselo platit. A když to neplatilo, tak bylo docela zle. Bylo peklo. Tak. A na druhé straně oni poslouchají dodnes, což má svoje výhody, jako jo. To zase musím říct, že vlastně jsem i trošku nad těma vašima chlapama. No. Co je pro tebe největší štěstí v životě? A teď kromě Sáry, já ti to udělám složitý, kromě maminky, tatínka tvýho Michala. Aha, super. Já mám prostě štěstí, že mám prostě takovou rodinu, jakou mám. A je to fakt jako sestra, ty s mámou a Sára a Michal. To je tak hezký, ty jsi taková ta plačka jako já, ona taky vždycky hnedka pláče, ona se dojme. Ty bys mohla být moderátorka, sice by si to asi moc neřekla, to já jsem ukecanější, ale ty bys si mohla plakat aspoň a smát se. Ne. Co ti udělalo největší radost, když si tak vzpomínáš jako na ten svůj život? Když si třeba dostávala dárky a zase vynechej Sáru, prosím, protože já to musím eliminovat. Ona by vždycky řekla, no Sára, jo. Takže ne, co ti, jako vzpomínáš si na něco, co ti udělalo třeba radost? Nevíš, co? Nevím, je toho tolik, že fakt? Konkrétní věci asi nespomenu. Musím říct ještě. Asi to, jak, že jsme třeba jeli společně s tebou Francie, jo. Disneyland, Itálie. Mickey Mouse. Tak, to byly takový hezký. To bylo fakt cesty. Překvapení, že jsme nevěděli, co nás čeká a kam jdem. No to je pravda, protože já jsem holky tenkrát naložil, vlastně to byly ještě docela malý, nebo mladý, do auta a vlastně byla to taková tajná cesta a přejižděli jsme jedny hranice, druhý hranice a pak najednou ten Disneyland a bylo to úplně super. Pojďme k životu jako takovýmu. Máš Sáru. Máš Sáru, je to dítě, je to úplně jiná dimenze a vždycky říkávám, že pro mě jako pro dědečka je to úplně něco jiného, než mít dvě krásné holčičky. Zase přijde ta třetí, ale je prostě jiná. Jaký to je? Je to úplně něco jiného. Proto dítě prostě žijete, nebo žiju. S tím úplně člověk se změní. Hmm. Jaký to bylo, když ty ses dozvěděla, že jsi vlastně v jiném stavu, že jsi těhotná? Na to jsem se nikdy neptal. No, jaký to je, když to sděluje? Jako člověk tuší samozřejmě, ale... Já jsem to tušila, že asi jsem těhotná, protože že prostě se člověk změnil hormony, všechno. Fakt? Jako co bylo? Jako, že jsi jedla kyselý okurky nebo co? Ne, tak to ne, to já miluji dodnes. A je to jedno, jestli je člověk těhotný nebo ne. No prostě vás bolí tělo. Fakt, jo. Říkám, to je něco špatně, tak jsem si udělala test a najednou jsem to zjistila a najednou jsem měla strach a zároveň radost. Tak ale to je zase hrozně hezký, jako když to takhle vlastně nějakým způsobem v tom životě přichází. No, Luci, Verunka mi donesla dárek, přivedla vlastně prostřednictvím obrazovky babičku a dědu. Uh-huh. Kuba mi přinesl všechny mý kamarády, kolegy, což je jako super, že to vůbec dali všechno dohromady. Ty jsi mi taky přivedla dárek a o tom já vím. Na druhé straně, já to teďka malinko vyměním a zaonačím, protože já mám pro tebe taky dárek. Ty víš, že vlastně moje maminka se narodila na Slovensku. Ke Slovensku já mám vlastně velký vztah. Měl jsem tam svoji prababičku, pradědečka v Kalinčakovu u Levic. Kuba je Slovák. A víš co, já to nemůžu udělat našim slovenským divákům, že by tady nikdo
jak se to říká po slovensky, nehovořil česky, slovensky. Nehovoril po slovensky. Nehovoril po slovensky. A tak teďka přijde jeden Ujo, který ho mám strašně rád. On je hrozně mladý, líbí se na Slovensku všem holkám. Všem maminkám, všem babičkám, milují ho vlastně všechny zvířátka a milují ho dokonce i chlapy, teda jako musím říct. Teď v tuto chvíli přichází můj hudební dárek ze Slovenska, můj kamarád Tomáš Bezděda. Pěkný večer. Ahoj, ahoj. A s kytarou. Ahoj, ahoj. Ahoj. Všetko najlepšie. Děkuju. Pekný večer. Všetko najlepšie, no. Ešte to hovor po slovensky. Všetko najlepšie, najkrajšie ti želám v tvojom krásnom živote. Áno, a řekni, že si mladý ešte. Si mladý, si veselý. Áno. Pôsobíš šťastne. Áno. Máš všetko. Řekni, že vypadám dobře ešte po slovensky. Si nádherný. Vyzeráš výborne. Naozaj stále mladý, ako sme sa spoznali pred 13 rokmi. Už je tak dávno, to neříkej zase. 13 rokov. A to ty si byl malej. Ale ja mám za 19,50, takže je to pohodne. Za 19 let je mu 50, pro Boha. Takže nič si z toho nerob. No, vyzeráš naozaj skvelo a musím povedať, že čo ti najviac želám, lebo máš všetko podľa mňa. Si šťastný, máš skvelých ľudí okolo seba, ale vieme veľmi dobre, že to zdravie je najdôležitejšie. Souhlas. A keď máme zdravie, tak tie ostatné veci sú taký krásny bonus v tom našom živote. Takže všetko dobré. Super. A ja sa teším na písničku. Tomáš Bezděda. Tak to byl Tomáš Bezděda, tak musím říct, že doufám, že jsem potěšil všechny faninky, fanoušky na Slovensku, ale i u nás v Čechách, protože vždycky přivést někoho jiného k nám do českých vod je vlastně záslužný čin. No ale co je záslužný čin, je taky výčet mých dnešních hostů, protože když se na to díváte hezky, starší dcera, mladší dcera, manžel, Mickey Mouse.
já, mí všichni přátelé. A já si myslím, že teď je ten správný okamžik, kromě maminky a tatínka, které jste viděli, a mých přátel, kteří jsou kolem mě, dát prostor taky té, která je mi hodně blízká a vždycky, vždycky zůstane tou jedinou opravdovou ženou mýho života. A to je moje bývalá žena Iveta. Tak já musím říct asi něco na vysvětlenou, protože ve studiu je spousta členů mé rodiny a vlastně jediný hlavní, který tam chybí, tak zase ty. A já nechci, ano, abys tam chyběla, jako. To je důležitý. Protože ono by to za A i vy vypadalo tak, že jsme se pohádali, že se spolu nebavíme. Což není pravda. Za druhý by si myslel, že jsem na to třeba zapomněl, že jsem tě nepozval, což je nesmysl, tak není pravda. Mně se líbí, jak vám holkám vždycky lítá ten vítr, víš? A já jsem říkal, že budu hlídat, aby náhodou nebyla rozsuchana. No, ale ono někdy v životě se to tak zamotá, že prostě v ten den, když se něco natáčí, tak prostě tam nemůžeme být úplně všichni. Zdraví je důležitější, takže já jsem rád, že jsme to mohli natočit alespoň u naší vnučky a u našich dcer tady v Popovicích v Praze. Taky jsem ráda. A zase ještě jedna důležitá věc, až se to bude vysílat, to znamená 24., tak my budeme spolu, protože my budeme opravdu slavit ty narozeniny a ty už budeš v pohodě. Takže to doufám. Doufám. Jo. Takže já jsem rád, že jsi tady s náma byla aspoň takhle touto formou a aspoň pusa. No pusa. A já ti chci popřát všechno nejlepší, protože všichni ti budou přát ve studiu, takže těm tvým krásným kulatinám hlavně hodně zdraví, to je nejdůležitější, štěstí a lásku. Lásku od tvýho milujícího manžela, od našich báječných dcer a i od té naší roztomilé vnučky Sárinky. To je super, úplně krásný. Takže ještě jednu pusu, mám tě ráda, všechno taky nejlepší. Taky tě mám rád, děkuji. Ono by to totiž bez mamky nebylo takový, jaký by to mělo být. To zase jako musíte uznat, že jo? A já jsem říkal, že Verča já... Už slizím celý den dneska. Ne. No tak maminka je v nemocnici, prostě tady ty věci jsou. My jsme z té nemocnice vytáhli, aspoň na chviličku a... To zdraví je nejdůležitější a bude to tak. A já nechci skončit vůbec negativně. Nebreč, život je štěstí. A já chci říct, že v životě dětí a rodičů je to vždycky o strachu. A to, co jsem říkal, tak to budu říkat i za maminku, právě protože jsme v nebezpečných vztazích. Právě protože maminka měla nedávno 50 a já je mám vlastně dneska ty narozeniny. Tak my jsme taky zažívali svoje peklíčka. Vždycky jsme se o vás báli, ať už to bylo v porodnici, když ses narodila ty a byly okolnosti, které nebyly vůbec dobrý. Nakonec jsi to teďka bezvadný dospělý člověk, zdravá všechno. Máš svoji milující Sáru. U Verču jsme se báli úplně stejně. A ty děti pro nás, pro všechny, vždycky zůstanou takovou modlou, naplněním. A teď mi to odpust. Ať přijde do života jakýkoliv chlap, žena, ty děti. Děti jsou to, co tady po nás zůstává, co je vizitka, co si přejeme, aby jsme vložili do toho vlastně to nej a aby se nám vracelo. Já jsem tady zažil spousty příběhů, kdy děti zapomenou na to, že rodiče jsou ti, kteří se jim věnovali a strčí je třeba do domova důchodců nebo je oberou o všechno to, co bylo. A já mám takovou jednu krásnou jistotu, která je, že ani mámě, ani mě se to nikdy nestane, protože jste skvělí. Mám skvělý děti. Já jsem tady měl jeden mikrofon. Ten mikrofon původně jsem si říkal, kdyby se náhodou stalo, že ho třeba hodím tamhle, bude mluvit Pavlínka, nebo druhá Pavlínka, nebo Michal, nebo Faninka klidně, nebo tamhle Markétka Dems. Tak já jsem si to rozmyslel, já vás vůbec nebudu trápit, ale zase na druhé straně moderátor je vždycky jenom člověk. Já tady prožívám příběhy, prožívám je samozřejmě pro naše diváky, ale i s těmi lidmi, kteří sem přijdou. A já si toho na jedné straně vždycky strašně moc vážím, že sem přijdou lidi, kteří přijdou sami za sebe, kteří nám napíšou příběh, který je pro ně hrozně choulostivý. A my ho prostřednictvím obrazovky můžeme vlastně tak nějak rozšířit dál, abyste se s ním ztotožnili, abyste řekli své názory, abyste dali těm dotyčným, kteří sem přijdou a odcházejí mnohdy roztrpčení nebo ze slzami, abyste jim dali návod na to, že život je o štěstí. O to stejný se starají opravdu, ať vezmu Pavlínku, ať vezmu opravdu Michala,
ať vezmu lidi z programu, se kterými to tvoříme, a to je fakt součást a dívám se na tebe teďka. Nedílnou součástí každé televize jsou nové projekty a vy se možná díváte dneska do tváří lidí, které jste nikdy neviděli, ale budete je vídat, protože my připravujeme, a to je můj dárek pro vás, seriál. Seriál, který spatří světlo světa 14. srpna. Bude úplně jiný, než na co jste zvyklí, a já doufám, že pro vás, pro všechny, stejně tak jako pro nás, bude příjemný. Zatím o něm neprozradím nic víc, jenom to, že člověk, který je můj kamarád a přítel, Kuba Kubín, to je tady ten kluk, který skládá písničky, píše bezvadné texty, tak se stará o tu hudební stránku. A když jsme u té hudební stránky, tak moderátor má být showman. Má dělat blbosti, má umět plakat, má se umět oddávat emocím, a jestli se to někomu daří, tak se to daří mně bez donucení. No a jestliže mluvím o tom showmanovi, tak já dělám někdy věci, které nejsou úplně stoprocentní v tom smyslu, že bych byl zpěvák. Vy jste tady viděli dneska tři zpěváky, slyšeli jste skvělé písničky, ale je o mě známo, že některé šanzony, některé písně jsou mi blízký proto, abych v nich předal kousíček ze svých pocitů. A v tom mi pomáhá právě Kuba, který píše báječné texty nebo skvělou muziku. A tak mi dovolte husarský kousek. Zaspívat vám jednu písničku, po které přijde ještě jedno překvapení. Uběhlo už spoustu dní, ve tvářích smích i pláč. Čekám jak na zítřek, co vložím pod polštář. A co když zapomenem, cesty vedoucí znáš. Netřeba se vyznávat, jenom gesto poslední. Netřeba být odejít na nultý polední. Však naše životy zní jak hrdý dusot koní. Však krása přečí tuhle neznámou a zrychlí naše dny. Možná jsme příliš velcí milovníci, co na vavřínech spí. A když chcem jednou nohou kupředu skrz betonové zdi, nevídem jen jednu noc, jen jeden den. Jen jednu radost prosím udělej a s Bohem na srdce věř. Jen kousek víc, jak ti zabuší do duší. Já z nás chci vše, já nechci víc. Nechci se dívat na tvůj obrázek, jak mlčí naposledy. Nebo máš-li chuť, nikdy neodpusť. Chtěl jsem se už dávno zeptat, co tíží tenhle svět. Sakra, možná jsou to výčitky nebo zbytky marných vět, co byly nevyřčeny a teď už neví kam zpět. To taky spoustu lidí zabíjí, že rozumí jen část. A když se zeptáš, jestli poslouchali, tak snaží se tě zmást. Snad jinde lepší místo naleznu, kde nebude má vlast. Na zítřek. Jen jednu noc, jen jeden den. Jen jednu radost prosím udělej a s Bohem na srdce věř, jen kousek víc, jak ti zabuší do duší. Já z nás chci vše, já nechci víc. Chtěl bych tu křičet jako zbavený všech smyslů naposledy. Jen pár vět z holých abecet. Jsme prázdní jak noční vlak a nejsme schopni vydat ze sebe ni půlku. Opatrně dej mi slib, krátký slib, jen jednu noc, jen jeden den.
jen krátký slib a dám s Bohem. Jen jednu noc. Tak, to byl takový hudební dárek, ale já jsem říkal, že narozeniny jsou o překvapení a já jsem jich dostal dneska spousty. A chybí ještě jeden host. Jeden host, který vůbec neví, co je televize, vůbec neví, co dělá jeho děda, vůbec nerozumí tomu, do jaký bláznivý rodiny se narodil, vůbec neví a netuší, že má v životě dědečku víc, než bývá zvykem. Vůbec netuší, že jeden z dědečků je mladší než jeho vlastní maminka. A tím naším dnešním hostem je naše malá Sára, kterou právě ten nejmladší dědeček v rodině přináší. Sáro, ahoj! Čau, ahoj, podívej. Čau. Čau, děda přišel. Pojď, uděláme éro takhle. A teďka už musíme být trošku infantilní, proč je letíme. A dívej se, a víš, kde je maminka? Víš, kde je maminka? Podívej, tam je děda. Tady je děda. A podívej se, kdo tady je. Podívej, kdo tady je. Tady je mami. Tady je mami. Ale dívej se, děda ti připravil jako Mickey Mouse, jo? Podívej. Podívej se. No jo. Tak. Přátelé, a v televizi, když přijde dítě, je všechno úplně jinak. Ale podívejte se, jo. Mickey Mouse, Sára a děda. Sára je historicky poprvé v televizi a já si troufám říct, že v zájmu jejího soukromí Sáro naposledy, maximálně až budeš třeba moderátorka nebo až budeš třeba jednou dělat sekretářku panu řediteli, ale on už bude starší. On už bude starší potom, jako jo? Starší než děda teď. Tak. Koukáš, co? Podívej se, jsou tvoji budoucí kolegové, až pracovat v televizi. Akorát je nepoznáš, protože budou všichni dospělejší. Tak pojď za maminkou, pozor na port. Tak, super, no jo. A teprve teďka je to štěstí, že jo, takhle by to mělo být. A já ti to ukážu ještě, jak by to mělo být úplně doopravdy, jo. Takhle, teďka jste kompletní pro štěstí. Přátelé, tolik dnešní speciál oslava mých narozenin. Byly to trošku jiné nebezpečné vztahy, než na které jste, nebo než na které jste zvyklí. Já si ale troufám říct, že jednou za život člověk může udělat výjimku a když je mu 50, tak si to prostě říkalo. Tak, je to skvělý. Mí drazí kolegové, jestli můžu poprosit, pojďte všichni za námi dolů, pojďte blízko mě, protože teď vás nechci mít někde daleko. Míša musel utýst, to chápu. Tak, dívej se. No. Jo, já vím, že by ti to chutnalo, ale to se nemůže, víš to? Tak, 3, 2, 1. Já jsem rád, že jste tady se mnou. Jsem rád, že s náma byli všichni televizní diváci, kteří si v sobotu 24. června večer udělali čas. Jsem rád, že vás mám. Jsem rád, že vás znám. Vážím si toho a vážím si všech těch, kteří tady s náma nemohli být. A jsem rád, že jsme vaší společností a že s námi trávíte čas. Protože jestli si něco v televizi přejeme v té naší barandovské, tak abyste žili s námi, protože my chceme žít s vámi. Děkuju. Čau. Ahoj. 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 Tak prátno. Tak na zdraví. Ahoj. Čau. Ahoj.